Saluton lidi, zdraví vás Max u dalšího dílu z Hardcore modu. Tak, musím si stlumit zvuky. Zase na 20. Takže, co nás čeká v dnešním díle? To sám vůbec nevím, protože se smívá. Ne, proto to není. Ale nevím, co budeme dělat, protože jsem se na to nějak nepřipravoval. Ale rozhodně vím, co chci udělat, tohleto zničit a dát tam něco jiného, protože to je otřesný, jak se mi to mohlo líbit. Cobblestone. Hele, stone. Tak já to udělám takhle. Podívejte, taková vychytávka. Kolik je šance 2? Ne, není to vychytávka, samozřejmě, je to úplně normální věc. A teď to snad bude vypadat líp. Mělo by teda. A tyjo, doufám, že mě je dobře slyšet, já se kouknu z toho. Jo, dobrý, v pohodě. Šup, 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 šup. O dost líp to vypadá, tak abych to nechal, super, tak. Další věc, která nás čeká, je, že se vyspíme. Tak. Tak spíme, se napiju. Tak. No, super. Uděláme si chleby. A co nás teda bude čekat, jako... Přemýšlel jsem o tom, že bychom šli zase branch minovat. Ale to děláme, no to jsme teď dělali jako často, nebo... Ne úplně často, ale... Nechci jít branch minovat, jsem se rozhodl, takže půjdeme dělat něco jiného a to, co půjdeme dělat, je jednoduchý. Asi si půjdeme udělat další farmu. Ale, vajíčka. Pojď sem, hop. Dobře, ani jedno, OK. Najíme se. Tak, šikovnej. To už je to, myslím, 11. díl, jestli se nepletu, nebo 10. 11. teď nevím. Ale už to bude, jako, už je to dost. Když si vzpomenu na to, jak jsem říkal, že přežiju tak 3 díly, nebo jak mi tam psal někdo, teď už někdo. Tak, jako opravdu si myslím, že rekord. Já, jako, jsem si minulej, nebo teďko, jak byly vlastně prázdni ve středu, tak jsem si založil svět, který se jmenoval Když se nudím a byl to svět hardcore a tam jsem si dělal prostě, když jsem se nudil a nechtěl jsem jít hrát třeba single player nebo tak, nebo na servery jsem nechtěl, tam teď nějak multiplayer teď nemusím, no tak jsem šel právě tam hrát a zrovna před hodinou možná tak jsem akorát to skončil, umřel jsem, byl jsem v jeskyni těžit, měl jsem už 12 diamantů, iron, diamant pickaxe. A co to je? Slepice. To je mi. Mám farbu, tak. No a šlo do mě asi 3 creepři, z toho, no takhle, 3 creepři bouchly, zbylo mi už jenom dvě života, pak šel ještě do mě skeleton, zombík a ještě jeden creeper a ten pak bouchnul, odhodil mě do lávy a byl konec. Takže taky pěkný. Takže doufám, že tady se nám to nestane, taková věc. Ty kráso, těch skvidů, ne? Vox to říká, pěkný. No tak to je pěkný teda. Já chci hledat krávy. Dneska ten díl chci udělat takový volnější zase, přece jenom, abychom si trošku odpočinuli od single playeru a od nějakých projektů. Je to přece jenom hardcore a tady jako se nějak na tu krásu extra nehraje, si myslím. A tady spíš na tu pečlivost, přesnost a opatrnost. Takhle bych to řekl. Protože tady stačí malá chybička a krutě se vám to může nevyplatit, takže opatrně. Jo, slepice tady docela dost, ale já si je nechci vodit domů, protože zabijím, protože tam mám farmu.
chtěl bych teda ty krávy nějaký, ale trošku lagy, menší. No, možná nevím, kvůli čemu to je, ale to je no. Ještě zaplej internet. Hele, láva, super. Wow, nechtěl bych spadnout. No. Jak? 1.5.2 verze, hele, uhlí. A to víte, já už jsem to říkal i v single playeru. To není nic novýho, to už asi 2 dny stará verze. Takže to není nic extra novýho. A já dělám si stranu. Ale to určitě všichni víte, to vám nemusím říkat. A je to jenom prostě, jak už jsem říkal, nějaká, jenom ty bugy opravený a tyhle ty, nebo měly by být opravený, ale myslím si, že nějakých extra opravený nejsou, například jako light bugy a tyhle ty. Jak se taky chci ještě omluvit za ten hlas, je taky pořád ještě mám takový chraptivej. Nevím, jestli budu nemocnej, nebo něco takového, ale je to tak. Mám prostě takovej ten hlas, takovej trošku. Bohužel. A snad to nic nebude, no. Snad ne. Je to tady takový zvláštní, že tady to uhlí takhle. Ne. Pojď sem, tak. Šup. Ne, nebude tam voda? Nebude, tak super. Tak se mi to líbí. No tady je ten sněžný biom. Nebo biom. Já vím, tady jsem, myslím, už byl, nebo určitě jsem tu byl, jak jsme šli pak někam do té džungle, jak jsme tam těžili v jednom díle, asi ve čtvrtém nebo ve třetím, teď nevím. Tak to. A už jsme jako poměrně hodně daleko od baráku. A jako tahat jsem přes tak, nebo takhle, tahat zvířata, konkrétně ty krávy, tak to se mi moc nechce. Ale tak jako budeme muset, že jo, protože tam už pak je moře, neumím vyslovovat vůbec, co to je ovce, to nechci, ale taky ovce nepotřebuju, ale bažina, tam bude ta, tam bude, víte co, čarodějnice, to budu zabít. Jo, dobře, je to hardcore, ale my máme naší enchantovanou výbavu, takže wow, ji půjdeme rozsekat. Ale jestli tady bude samozřejmě, taky nemusí. A jak to tak vypadá? Tak, tu není. A houby, vezmeme si houby. Ty se hodějí určitě na polívky. No, ještě kdyby to byl červený. Sam tak. Ty taky. Pocám, protože jsem tě nesebral. No, jako... Taky jsem přemýšlel o nějaký XP farmě, ale hele, dýně, super, budeme si pěstovat dýni. Ale nevím, no, asi dělat nebudu, protože akorát bych umíral, nebo takhle, určitě ono nepůjde určitě udělat, protože tady, když si dáte option a tak difficulty, nejde přeměňovat, takže nejde dát si písl. Takže oni by potvory stejně mě... stejně se spawnovali a to bych stejně nepřežil, takže to určitě ne. Když už budeme chtít mít level 30 a jestli teda bude vůbec knihovny, když najdu teda ty. Wow, tam teď nepůjdu, nemám na to dostatečnou výbavu. Jestli teda budeme někdy knihovny, tak určitě, když si budeme něco chtít venčinitovat, tak jedině z... levelu, když budeme také chodit třeba fajtit v noci, nebo tady ze zvířat, jo, těch slepistů je. A samozřejmě nejvíc asi stěžení. Jinak, nevím jak jinak. Do toho masa kuřecího budeme mít dost, ty kráso. To rozhodně není na škodu. To je jenom dobré. Ha, co tam děláš? No vidíš, ty ona byla bagla tady. Wow, to bylo něco. Jinak taky přemýšlel jsem o jedné věci, a to takový, že mám strašně sérií rozehraných a málo sérií vydávám. Když si to tak vemete, mám single player
hardcore. Tyhle ty jediný dvě vlastně opravdu, jak si troufám si říct, pravidelně vydávám, i když to úplně pravidelně není. Ale nějaká ta pravidelnost v tom je. Tak ty vydávám. Takže tyhle ty jsou takový jakoby hlavní. Pak mám Four Story a ještě Yogbox. To jsou čtyři série. A vzhledem k tomu, že Four Story teď nějak nehraju, prostě jsem celý, já si vždycky něco chci roztočit, roztočím si to a pak prostě řeknu, že mě to nebaví. Takže Four Story teď nějak nehraju, jedině na privátním serveru Majestík, což je kámoše privátní server, určitě se můžete podívat i do na jeho kanál. Dělá tutoriál, jak se tam dostat. Takže tam se na to podívejte, když tak dám jeho kanál do popisku videa. No a tam teda hraju nejvíc asi, nebo jedině tam hraju normální Four Story, už teď nějak vůbec nehraju, už to nebaví. Všichni dobré věci. A tak dál. Takže to už nehraju vůbec teď. Takže jedině, když někdy zajdu na to, na ten privát, ale to ani nějak extra moc ne. Ale někdy tam zajdu. A jinak hraju teda jedině Minecraft. A teďkon jsem zase začal hrát fotbal, Fifu. A jinak jako nějak hry jiný nehraju, no. Jenom tyhle ty dvě. Ne, asi uslyšíte psa, jak štěká. Přestaň. On teď ještě neštěká, ale já nechci, aby no, už štěká. Ach jo, já budu se zase jít vyvenčit. Já jsem sám teď doma a to je hrozně, mě pořád otravuje. Tak na momentík, hned jsem zpátky, jenom jdu vyvenčit. Tak jsem zpátky. A jdeme pokračovat. On je teď venku a dělá si tam, co chce, tak si tam dělá, co chce. A neotravuje, tak. A jestli se nepletu, tak je tohle nějaká nová poušť. Wow, takovej. Ještě tady papoušek na mý hlavě. Takže, ale co jsem tam viděl? Tyjo, ono už je tmá, kurňa. No, mám tady ten maso, ale... Ne, proč? No tak, leď pryč. Ty vole. Ty vole. Ono už je teda pořádná tma. Ježišmarja. Proč já zrovna? Proč mě tady musí kecat papoušek? Bože. Se omlouvám teda za to, ale... Já s tím nic asi neudělám, ale... Zkusím se odehnat. Ty krás, to je ještě větší hardcore než tady. No a už by se měl pomalu vracet. Hele, kude. Tak. Když to tam bude hrozně slyšet. Veď. Počkejte, já ho jenom dám nahoru. Pryč, aby neotravoval. Takže držte. Tak, jsem tady. Dobrý. Jo, by tam... Už je pryč, takže už nebude ho otravovat. Takže zvířat jsem se nějak zbavil. Ježiši. No, pojď. Víš, jakože mi něco... Uděláš, jo? Ty tak. No nic, já jdu rychle pryč, protože tímhle směrem myslím. Pojď. Haha. Luk, co mám na luku? Power 1. To je fakt síla. No musím rychle dojít domů, no. Hele, růžový creeper. Tak si bouchniš konej. Víš, jako mi děláš radost. Tak. O čem jsem to vlastně předtím mluvil? Ježiši! To je hardcore!
To je hardcore. To je, doufám, že neumřu. Já chci udělat fakt rekord. 20 dílů, nebo 15. Prostě chci vydržet co nejdíl. Ty vole, Enderman. No. Hlavně se na ní nekoukat. Tak, parchant mrtvej. To já doufám, že jdu dobře. Hele! Tak ten jí drží vtipně jako já. Tyve, ono to je opravdu neskutečný hardcore. No, ty kráso. Tak, jo, padla. Super. Hele, brambora. Yes, já mám ale štěstí. Ale teď jsem v řeti. Nemám meč. A nemám dřevo. No tak tamhle je, ale tam nejdu, tam je džungle a tam se bojím. Ježišmarja. Ty vole. Pojď. To dáš, Mexi, pojď. Pojď. Nevím sice kam jdu. Jo, už vím, už, tady, už vím kam jdu. Tady je ta láva. Jo, jsem doma. Našel jsem to, yes. Dobrý, to už dám, pojď. Ty kráso, já mám ale neskutečně štěstí. Já vždycky najdu cestu domů. A vždycky přežiju. Proto jsem přece Max. Nedělám si srandu. Ale jo, ne, nedělám. Je to tak. Pojď další. No, holky spíš. Ty vole. Co si mě děláte? Víte co? Já jsem si myslel, že jsem našel domov. Wow. Tak to jsem se asi splet malinko. Nebo ne? Mně se zdá, že ne. A že jo. Nevím, tak půl na půl. A vím, že asi umřu. A to už by bylo hodně špatný. Protože jako já nechci umřít. Mě to baví hrát ten hardcore. Ježišmarja. Au. No to bolí ta rána od něj. Ale teď tady na mě nebudete moct. Tamhle je džungle. Tamhle je to jezírko. Jestli je to ono. Tak nevím, kudy mám jít. Kde je měsíc? Kde? Tamhle. Bude, no, bude zapadat brzo. Ty slepice tam. Wow, ty krás. To je opravdu... Tohle to je největší hardcore. To je opravdu asi teďko největší, mám teď největší nervy za celou tu dobu, co tady hrajeme ten hardcore, protože bez meče, v noci, jako opravdu hardcore. Hardcore. Jo, a jinak, já jsem mluvil předtím o těch sériích, já jsem to chtěl pak a nedopověděl jsem. No prostě jako, že mám prostě hrozně sérií rozehraných a prostě to For Story, to který teď už nehraju moc, nebo spíš teď vůbec, takže to teď z toho asi nebudu videa, ale budou asi možná někdy videa, když už budu dělat For Story video, tak z toho Majestík serveru, protože to mě baví víc a tam bych točil asi jedině dobývka, arénky a takové věci. Protože tam mají všichni věci plus 24. No, takže tam to bych teda dělal
jakoby takhle z toho, no. A Jokbox, ten je taky teď nějak, ježiš! Víte, jako, že to brnění nás hodně podrželo. Takový kuřat syrových. Ty krás, to nás opravdu podrželo, to brnění. Super. Přežili jsme to nějak. Ale vůbec nevím, jako kudy domů. Já jsem se ztratil. Já kam jdu? Proč jdu za ním? Jau. No, střelo. Ty jsi hlupák. Ty vole. Jsi chytrý nebo hloupej? Jsi chytřejší než já možná. Hlavně, že už je den, schoř! Parchante. Tak. No a my musíme najít cestu domů. Jak jsem se tady radoval, tak jsem se radoval velice marně, protože to není to. To je jezírko. No, takže my jdeme jinou cestou. Takže jsem se já dneska nikam vydal. Co tohle to bude za díl, co jsme vůbec nic neudělali. Takže to možná bude nudný díl. A berte to spíš takovej informační díl. Tak to berte spíš. Protože dneska jsem hodně řekl spíš věci takový důležitější. Takže to je takový informační video. Dneska. A vždycky. Tak ten hardcore bych chtěl brát třeba udělat. To dělat někdy jako informačku, prostě, že byste si koukal na to, jak tady něco dělám, jen tak úplně nudnýho, co vás nezajímá. Takže to můžete jenom třeba pustit a poslouchat. A jak já kecám úplně nesmysly. Jo, takže takhle, no. Takže nemusíte se třeba na to takovýhle video třeba vůbec koukat, ale zase, ono sice jsem dneska toho nic neudělal, dneska jsem nic neudělal, ale zase myslím si, že to bude zajímavý video v tom, že jsem ale umřel a jak jsem přežíval tu noc. Tak to zase si myslím, že by vás mohlo bavit. No, to byl divný zvuk. Pojď ke mně, bambusku. Takže Jokbox mě ty tak nějak nebaví. Takže prostě já jsem se rozhodl. Čarodějnice! Juhu! Já jsem se rozhodl tak, že budu mít sice ty série rozehrané, ale když tě zrovna nebudu bavit, tak je nebudu natáčet. A prostě, i když tu sérii mám rozehranou, vím, že bych ji měl natáčet, ale tu není. Nebo je. A není tady. Takže super, není tu. Láma. No, dřevo nemám, já se tady. No jo, mám. Pojď ke mně. Uhám až po baráčku, ty jedna potvoro. Ale květník, pojď. Tak, hodná. No vidíte, tak to nás tady i zachránilo, její domeček. Meč, jo, si udělám. Jeden kobl. OK. Jeden kobl, Tak počkejte, já si budu muset natěžit někde tady. A on to nebude zase problém si natěžit kobblestone. No a pokud budeme muset někudy tamtudy, možná. Tyjo, to je hrozně, on zase otravuje. Já už bych to možná dneska ukončil, on to bude asi hodně krátký díl, ale
Já zase to teďka natáčím tak narychlo, nebo narychlo ne, ale zase tak jen tak, prostě, že jsem chtěl, nebo tak to je jasný, že jo, ale prostě nechtěl jsem to dělat úplně nějak, jako nějaký pravý let's play, spíš jsem to chtěl vzít jako takový informační video. Takže spíš taková informačka než let's play, no. Jsem si říkal jen tak pro sebe. Tak, pojď sem, no. Ono je těch kůřat tady hromadu. No a v příštím díle budeme mít za úkol už vím co, najít cestu domů. Já bych to stejně ty hardcore chtěl dělat tak do těch 15-20 minut. Co vy víte? Kde je ten crafting? Jsem blbej? Pojď. No, ještě tady. No nic, takže asi to bude krátký díl, ale i tak děkuju vám za shlédnutí. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Aspoň trošku. Vím, že to bylo možná nudnější video, ale zase ten boj a to, tak to zase byste mohli trošku uznat, nebo něco takového, nebo nevím, jak to říct. A pokud se vám to teda líbilo, tak dejte určitě like, to mě hodně potěší. Pokud se vám to nelíbilo, dejte dislike a napište, proč se vám to nelíbilo, co jich měl zlepšit a tak dále, to znáte. Ať ode mě, nebo od jiných známějších let's playerů. Pocám. Takhle. Pocám. Ale ta pěkná trhlinka tam bude. Wow. Jsem trošku zariskoval. No, takže prostě tak. Berte to spíš jako tu informačku, už to říkám po několikátý. Takže taková spíš informačka, no. Spíš informačka. Bylo tady hodně informací a jen tak jsem dělal blbosti. Takže jste hodně krátký, ale já dám i název taková spíše informačka. Takže ještě jednou děkuji za shlédnutí. Pokud se vám to líbilo, dejte like a já se na vás budu těšit v dalších dílech tady z hardcoreu nebo z jokboxu, možná teda, jestli mě zase začne bavit, tak začnu zase natáčet. Jsem chtěl ještě tady takhle dopovědět, že budu prostě natáčet to, co mě zrovna baví, protože nebudu natáčet třeba jokbox, který mě teď nebaví a bude stát úplně za prd. A nebudu tam vědět ani co dělat a tak dál. Takže teď třeba mě hodně baví hardcore a single, takže teď budu natáčet spíš jenom tohle. A zase to třeba bude stát za něco. Aspoň doufám. Takže to už je opravdu konec, mějte se pěkně a budu se na vás těšit v dalších dílech z hardcoreu, singleplayeru a dalších sérií. Takže čau!